Dobrý den, dneska budeme mluvit o nižších dvouděložných rostlinách. Dostali jsme se postupně k rostlinám krytosemeným, takže mluvíme o krytosemených rostlinách. Tady na zopakování je rozmnožování krytosemených. Tady vidíme, jak je redukovaný gametofyt, že opravdu velmi redukovaný. Je vlastně závislý na sporofitu, protože většina rostliny je sporofit. K pohlavnímu rozmnožování se vyvinul květ, kdy v gametofyt je vlastně chráněný tady ve vajíčku, v pestíku a produkuje pyl, což je samčí gametofyt, který je v prašnících. Samičí gametofyt je vlastně jenom tady tahle ta malá část vajíčka. Je to osmibuněčný zárodečný vak, který je ukrytý ve vajíčku, ukrytý v pestíku. A k tomu, abychom ho pozorovali, tak potřebujeme mikroskop, takže opravdu se dostáváme u toho gametofytu na mikroskopickou úroveň. Samčí gametofyt je tvořený pilovou láčkou, která prorůstá bliznou čnělku až do semeníku a je tvořená buňkou vegetativní a dvěma buňkami spermatickými. No a tady máme nakreslené oplození, opylení, vlastně dopad pilového zrna na bliznu a oplození znamená, že jedna spermatická buňka splývá s buňkou vaječnou, to je vlastně tady tato část toho obrázku, a jedna splývá s centrálním jádrem zárodečného vaku, což je tady tento obrázek. A tady v tomto okamžiku vzniká embryo, které má dvě N chromozomu, dvě sady chromozomu, a tady, když splyne ta jedna spermatická buňka s tím jádrem zárodečného vaku, s centrálním jádrem zárodečného vaku, tak vzniká endosperm, který má 3N chromozomu. To opylování, to znamená přenos pilu na bliznu, probíhá buď větrem, vodou nebo zejména hmyzem. Vlastně proběhla koevoluce krytosemených rostlin a hmyzu během vývoje krytosemených. Dnes je to nejrozšířenější skupina rostlin, největší skupina rostlin a ze všech rostlin má také největší význam pro člověka. To bylo jenom velmi stručně zopakování toho, jak vypadá rozmnožování krytosemených. Určitě je na to nějaké samostatné video. My se tady dostáváme k tomu, že krytosemené rostliny dělíme na jednoděložné a dvouděložné. Tady jsem stáhla nějakou tabulku, kde je vidět rozdíl mezi jednoděložnými a dvouděložnými. Takže je to počet děloh, to je jasné, jednoděložné 1, dvouděložné 2. Listy mají souběžnou nebo zpeřenou žilnatinu, kořeny jsou svazčité a nebo je tam hlavní kořen a postranní u dvouděložných. Květy jsou souměrné u jednoděložných podle čísla 3, takže tady máme vlastně 6, a nebo podle čísla 5 nebo 4 u dvouděložných rostlin. A tady ten květ bývá nerozlišený, je tam okvětí, kdežto u dvouděložných bývá kalich, který bývá zelený, a koruna, která bývá pestře zbarvená. Ještě to, co tady není tak významný znak, jsou cévní svazky. Ty cévní svazky mohou být buď u dvouděložných v kruhu, které jsou vlastně otevřené, mají kambium a druhotně tloustnou, a nebo u jednoděložných jsou rozptýlené, uzavřené, bez kambia, bez druhotného tloustnutí. Takže to je takové to základní členění na jednoděložné a dvouděložné. No a my se dostáváme k těm dvouděložným a budeme mluvit o té starší skupině nižších dvouděložných, neboli magnoliopsida. Takže magnoliopsida, nižší dvouděložné, je to starobylé řády krytosemených rostlin. Tvoří zhruba 5% krytosemených rostlin. Ty květy těch krytosemených, co vidíme, těch nižších krytosemených, jak tady vidíme, tak mají takovou starobylou stavbu. To znamená, že mají velký počet květních částí. Pestíky jsou volné, tyčinek bývá mnoho, takže pestíky nejsou srostlé, tyčinek bývá mnoho. Květy jsou jednotlivé, nejsou to květenství a jsou velké, to je tady vidět. Květní lůžko je vyklenuté, to tady nevidíme, to znamená takhle vzhůru, a květní části jsou uspořádané ve spirále, takže takhle spirálově uspořádané květní části. To je asi všechno. Opylování, to původní pravděpodobně bylo brouky, potom postupně na další skupiny hmyzu. Květy jsou oboupohlavé, takže mají samčí i samičí květy. První čeleď jsou šácholanovité, takže budeme vlastně mluvit o jednotlivých čeledích, takže šácholanovité nebo magnolie. Tady máme šácholan coulangeus, jsou to většinou stromy, keře s velkými jednotlivými květy, které vyrůstají na koncích větví. Hodně se vyskytují v tropech nebo v subtropických oblastech, květy teda primárně opylované brouky. U nás se pěstují jako okrasné rostliny, třeba právě ten šácholan můžete najít v parcích,
Je původem z Japonska a pěstuje se v parcích jako okrasná rostlina. Jemu příbuzný je liliovník tulipánokvětý nebo liriodendron tulipifera, která je zase okrasná rostlina, tentokrát původem ze Severní Ameriky. Tady je vidět ten velký počet tyčinek v tom květu. Jo, velký počet květních částí, zase velké jednotlivé květy. To jsou všechno ty starobylé znaky. Měly by uspořádané ve spirále, ale to tady úplně vidět není. Další čeledí je po čeledi šacholonovitých, je to čeleď vavřínovité, takže vavřínovité druhá čeleď, tady máme z těch zástupců vavřín vznešený, jsou to zase stromy nebo keře se stále zelenými listy, jsou aromatické, hodně prostoupené sidicemi, hodně jsou spojené s mytologií, protože právě vavřín je typická rostlina subtropická, takže ve starých řeckých pověstech se objevuje. Ve vavřínce proměnila víla Dafne, aby se skryla před Apollonem. Jinak vavřín je symbol vítězství. Sušené listy se používají jako koření. Je to i léčivá rostlina. Různí vládci, sportovci, umělci byli vlastně korunováni věncem z vavřínu. Byl to symbol vítězství. Z toho vzniklo, jak tady vidíte, i slovo laureát. Jako laurus, jako laureát. A podobně vzniklo slovo bakalář, tady z tohoto slova. Další zástupce těch vavřínovitých je skořicovník. Skořicovník je menší strom a lidé používají jeho kůru, která se slupuje, suší a využívá se jako koření, buď tady máte v celku, nebo se používá jako mleta, jako skořice. Roste na Srí Lance, ve Vietnamu a v Jižní Číně významné koření. Dalším zástupcem, pořád jsme ve skupině těch vavřínovitých, tak dalším zástupcem je skořicovník kafrovník, původní je v jihovýchodní Asii, obsahuje kafrovou silici ve dřevě, ta silice, kterou tady máme jakože vydestilovanou, tak se používá v lékařství nebo v kosmetice. Hodně se rozšiřuje ve světě, třeba v Austrálii s ním problém, protože vytlačuje blahovičníky. Tady máme poslední zástupce, o kterém budeme mluvit z těch vavřínovitých, a to je hruškovec přelahodný, který spíš znáte pod názvem avokádo. Původní je v tropické Americe. To slovo avokádo pochází z aztečtiny a mělo by podle všeho znamenat vadle, jestli je to pravda, to nevím, ale když se podíváte na ten strom a na ty plody, tak je možné, že tam nějaká podobnost je. Je velmi oblíbená potravina pro člověka, ale pro psy a i další domácí zvířata může být jedovaté. Další čeleď, takže třetí čeleď, jsou pepřovníkovité, pořád jsme v těch nižších dvouděložných. Jsou to byliny, dřeviny, tady vidíte liána, pepřovník černý je liána, takže vlastně používá jiné stromy jako svoji oporu v tropických oblastech. Máme tady pepřovník černý, je to liána. Ta velikost tak se hodně liší, našla jsem 4 metry, ale i 8 metrů, dokonce 12 metrů, takže tak nějak přibližně si představíme možná těch 8 metrů. Původní je na západě Indie, má ráda vlhké, teplé, tropické klima. Může se nacházet jako podrost v tropickém deštném lese v okamžiku, kdy se tam třeba spadne nějaký starý strom a uvolní se tam prostor, tak ten pepřovník tam vyrůstá jako liána. Pepř máme zelený a černý. Ten zelený a černý pepř se získávají usušením nezralých plodů. Tady vidíte ty plody. Ty nezralé jsou zelené, potom jak dozrávají, tak červenají, takže pokud se sbírají ty nezralé plody, tak z toho se vytváří ten černý a zelený pepř, a pokud se dělá bílý pepř, tak ten se dělá z dozrálých plodů, z těch červených, kdy se odstraní to červené oplodí a zůstane ten bílý prostředek. Používá se teda jako koření, jedno asi nejdůležitější nebo jedno z nejdůležitějších koření, a je to také významná pokojová rostlina. Když se pepřovník pěstuje, tak musí mít nějakou oporu, používají se třeba staré kávové plantáže, protože se musí kolem něčeho ovíjet. Další čeleď, čtvrtá čeleď, jsou láčkovkovité. Jsou to hmyzožravé tropické rostliny, které asi znáte, protože bývají občas třeba v květinářství. Přeměnný list
tady je vidět, tak tvoří takovou nádržku, která na vrcholu je částečně krytá víčkem. Tady na tomhleto obrázku je vidět, že tady vlastně je list a z toho listu takhle vybíhá ten přeměněný list, vybíhá ta nádržka s tím víčkem. Ta nádržka je naplněná tekutinou, která obsahuje trávící enzymy. Rostlina může obsah té nádržky ovlivňovat, hlídat, když třeba se naplní příliš vodou, tak umí tu vodu odčerpat. Do té nádržky jsou přilákány, zachycen nějaký hmyz a ten hmyz potom ta rostlina využívá, tráví. Funguje to, nebo dělá to proto, že vlastně obohacuje potravu o dusíkaté látky. Masožravé rostliny hodně často žijí v půdě, která je chudá na živiny. Takže tímto způsobem si vlastně připomáhají. Pátá čeleď jsou podražcovité. Z podražcovitých jsem vybrala podražec velkolistý, který je okrasná liána, původem ze Severní Ameriky a hodně se pěstuje v zahradách na zakrytí různých pergol, protože má opravdu jako velké krásné listy a poměrně rychle roste. Potom tady podražec křovištní, který jsem vybrala jen tak pro zajímavost, protože je to teda původní rostlina naší zeměpisné šířky u nás ve střední Evropě. A je to živná rostlina pro pestrokřídlace podražcového, který patří k ohroženým motýlům. Ještě by sem patřil kopytník evropský, který tady nemám, to je taková nenápadná přízemní rostlina, která má ráda vlhká místa. Tím se dostáváme k šesté čeledi a to jsou rafflesiace, původní v jihovýchodní Asii. Jsou nezelené, parazitické, nemají stonek, ani kořeny, ani listy. Ale mají květy obrovské, jsou to vlastně největší květy mezi rostlinami. Rafflesia arnoldi má prý průměr květu až 150 cm, takže obrovský květ metr a půl a možná váží až 10 kg. Když rozkvete, tak hodně zapáchá, tím láká opylovače, láká mouchy, které se snaží naklást vajíčka na hnící maso, takže takový jako zápach hnícího masa, aby přilákala ty mouchy, které ji pak opilují. Jsou dvoudomé, takže ty květy jsou samčí a samičí a kvete jenom týden a proto se ne vždycky vytvoří plody, protože k tomu, aby se vytvořily plody, tak je potřeba, aby ve stejnou dobu rozkvetla vedle sebe samčí a samičí květ a ne vždycky se to takhle jako načasuje, aby se to povedlo. Kvetoucí rafflesie jsou hodně atraktivní pro turisty, takže můžete, když přijdete do oblasti, kde rafflesie rostou, hodně často ty území bývají chráněné, tak když přijdete do oblasti, kde rafflesie rostou, tak se můžete s tou rafflesií třeba vyfotit, nebo to jako hodně turisticky atraktivní. Dostáváme se k poslední čeledi, o které chci dneska mluvit, poslední čeleď těch nižších dvouděložných a to je čeleď letninovité. Jsou to sladkovodní nebo bahenní rostliny se silným oddenkem, to znamená podzemním stonkem. Jsou vytrvalé, koření vlastně v substrátu, koření na dně a listy stoupají, mají dlouhé řapíky a ty čepele potom plavou na hladině. No a květy samozřejmě také plavou na hladině. Obsahují, protože jsou to vodní rostliny, tak obsahují takovéto vzdušné pletivo a parenchym v květních stoncích. V květních stolech, v květních stvolech například obsahují parenchym. Spíš se nacházejí v České republice v nižších polohách, takže takových těch jako nížinatějších oblastech. Mám tady stulík žlutý se jmenuje podle své barvy květu a roste ve stojatých nebo pomalu tekoucích vodách. Potom tady tohle to je vlastně letní bílý, častý je v zahradách, volně v přírodě je ohrožený. Lidé ho hodně pestují v zahradních jezírcích. Hodně známá a hodně oblíbená Viktorie Královská, která má až 2 metry velké listy, obrovské listy, původní v Jižní Americe, v tropech, oblast nebo povodí řeky Amazonky. Unese až, zase různé prameny se liší, 45 až 60 kg ten list. Ten průměr toho listu teda až 2,5 metru a okraje toho listu se takhle zvedají směrem vzhůru, což je výhodné, že do toho listu nenateče z vrchu voda. Kvete jenom jeden den, takže velmi krátce kvete a je opilovaná brouky, takže se ten původní způsob opilování, všechno to ukazuje na tu starobylost. Tak to je z nižších dvouděložných všechno. Já se těším na příští video. Naschledanou.